Mým přáním vždycky bylo naučit se hrát na nějaký hudební nástroj. Bohužel zůstalo jen u tohoto zbožného přání. Naštěstí po světě chodí spousta jiných talentovaných lidí a důkazem byla i přehlídka dechových hudeb v Šardicích. Koná se tady tradiční 29. roční přehlídky mládežnických dechových hudeb. Jak již ta číslovka ukazuje, jedná se o jednu z nejvýznamnějších kulturních akcí v obci. Mladá muzika byla založena v roce 1980 a dechovky mají v Šardicích dlouholetou tradici. Tak proto se tady koná tady tato přehlídka. Přehlídka dechových hudeb v Šardicích byla letos na programu o 2. červnové neděli. Každoročně přitom nabízí pestré menu v podobě dechovek jak z blízkého okolí, tak například i z Čech. Každoročně vystupuje samozřejmě domácí mladá muzika, pak voláme i domácí dechovky, což jsou Ištvánci a Šardičanka. A pravidelně voláme mládežnické dechovky z okolí nebo i vzdálenější. Protože ono těch dechovek mládežnický je čím dál míň, oni ubývají, takže jsme rádi, že můžeme tady tímto podpořit. Jmenujeme se Dechová hudba Věnovanka, jsme z Čáslavy a připravili jsme si pro vás v podstatě českou dechovku, protože jsme z Čech, takže budeme hrát české písničky od autora, jako je pan Kubeš, pan Vejvoda, a řeknu, zahrajeme i nějakou moravskou, aby prostě jste viděli, jak Češi hrajou moravskou muziku. Skutečnost, že dechová hudba má v Šardicích pevně zakořeněnou tradici, dokládá nejen letošní ročník akce s pořadovou číslovkou 29, ale také vzpomínky na úspěchy místní dechovky, které se datují do dob dávno minulých. Dechovka má v Šardici dlouholetou tradici, dokonce před 100 lety hráli muzikanti ze Šardic v Americe, takže ta dechovka tady má tradici a jedná se skutečně o významnou událost. Protože tu tradici bychom chtěli zachovat, uchovat, takže ta obec na to má velký zájem, aby se ten festival pokračoval, a těšíme se příští rok na ten 30. ročník. Zatímco loňský ročník přehlídky dechových hudeb v Šardicích byl zároveň spojený s oslavami 730. výročí obce, ten letošní nabídl bonus v podobě křtu nového CDčka a DVDčka místní dechové hudby Ištvánci. Ještě předtím, než se dostal na pódium, tak víc prozradil kapelník Milan Bělík. CDčko se jmenuje Šardická dědina a DVDčko se jmenuje U muziky. Co posluchači na tom CDčku, potažmo DVDčku, najdou? Jaké písničky, jaké skladby, na co se můžou těšit? Tak najdou tam samozřejmě lidové polky, valčíky, verbuňk, ale najdou tam i moderní skladby, jako je My Way a The Rose. Přehlídka dechových hudeb v Šardicích ale nebyla jen o dechovkách. Příjemným kořením programu bylo i několik ukázek standardních a latinsko-amerických tanců v podání mladých talentovaných tanečníků. Sluncem zalité nedělní odpoledne přilákalo do areálu místního fotbalového stadionu, už tradičního dějiště přehlídky dechových hudeb, více než 200 spokojených návštěvníků. A chybět mezi nimi rozhodně nemohl ani guru moravské dechovky a bývalý dlouholetý kapelník Mistříňanky pan Antonín Pavluš. Festival dechových hudeb mládežnických v Šardicích, to je moje srdeční záležitost, protože já jsem tady 3 roky učil, no a 29 ročníků a já jsem nechyběl ani jeden. A co budoucnost dechovky bude tady i pro příští generace, tak o tom má Antonín Pavluš naprosto jasno. Co já si myslím osobně, takže u nás to nevymře. Dneska, když se podíváte, já chodím uvádět festival do Klatov, tam letos hráli výborné 2 kapely jihočeské, mládežnické, mladí lidi. Ano, teď v tomto Hradec Karlovy, Pardubice, Kolín, tam Koletovartině, to všechno jsou mladí lidé, a o našem Slovácku tam o něm mluvit nebudu, protože tady to jasné, tady to nikdy neumře, protože tak jak cymbálová muzika, tak dechovka patří neodmyslitelně k našemu kraji, k folkloru a vůbec k mentalitě našich lidí, že?
No a navíc to patří ke kulturnímu nemotnému dědictví našeho kraje, protože lidová píseň, lidový tanec, to od pradávna bylo vlastně takovým, já říkám, nehmotným chlebem našich lidí. V příštím roce oslaví přehlídka dechových hudeb v Šardicích kulatiny. Program 30. ročníku se tak začíná už pomalu, ale jistě rodit. Chtěli bychom samozřejmě pozvat významné hosty, všechny, kteří se podíleli tady na této tradici těchto dechovek, ale nikdo nevíme, co bude za rok, nikdo nevíme. Byla by strašně moc ráda, kdyby všichni tady tito naši vzácní hosté, učitele, kteří tady učili, byli zdraví a všichni jsme se toho ve zdraví dožili. Teď se zavřou dveře, skončí tady tato přehlídka a začneme chystat ten 30. ročník, ale co bude, skutečně ještě nevím. Budeme nad tím dlouho přemýšlet a chtěli bychom to nějak samozřejmě zatraktivnit.